Prosím tě, kuchař, ty ho znáš, ne? Znáš, no znám, jste? Znám. Myslíš, že přijde ještě? Já věřím, že jo, záleží, co dělá, no, tak nechal tady jenom kuchařku a jestli se neurazil třeba, že mu máš dávat víc slovo, víš, že třeba mluvím víc já. No právě. A to on neví, že ten pořad je o mně? No, asi to nevěděl. Nebo že skáču lidem do řeči? Ne, tak až doufejme, že přijde, tak něco, přijde. Něco tam vaří v zákulisí, no. No tak samozřejmě záleží, jak je to dlouhý, nicméně... Ukaž, co přines za knížku. No díval jsem se do ní, já jsem samozřejmě tu knihu už doma mám a má tam třeba kemping salát, co jsme se bavili s Venoušem, že jsme na tom vydostali kemping salát s třema rohlíkama, samozřejmě nejíš to vidličkou, bodeš to tím rohlíkem, rozumíš, takže hele, určitě je dobrá, vy co ho neznáte, nechci tady mu dělat zase úplnou reklamu, ale je to takový ten lidský kuchař na sociálních sítích, který opravdu to dělá pro ty fanoušky toho vaření, že to není, já nechci teďka říct, že to není jako profík, je to dobrý kuchař, skvělý kuchař, ale fakt vaří pro ty lidi, kteří, teď to nechci říct, ani nemají tolik třeba tolik peněz, tak jim říká ty náhrady, ty ingredience, které se do toho dají dát v rámci těch financí, takže je strašně šikovný, baví mě, když jsem si ho před dvouma rokama nebo před rokem a půl všiml na sociálních sítích, dává tomu tu hantýrku. To znamená, on taky tak čau, jo, on vždycky na závěr. A tady nějaký věnování tam napsaný, ne? To je pro tebe, to je knížka pro tebe. Mě. On asi teda... Tak mi to dej, tak... Petře, díky. To jste řekl, aby to nebylo pro tebe, Švatři, ale... Já ty už jí máš, ne? Pozor, tady je napsaný Petře, díky za... posvěcený pondělní večery, tak to bude asi pro tak tebe. Tak to je pro mě. Jo, tak já ti to za něj předávám, jo. Děkuji. Kde on je? Tak jestli ho ještě někdy uvidím, tak mu poděkuji osobně. Určitě si to prolistuju zpátky. Mimochodem k tomu... je to jediný host, který má takhle dlouhý průjem, ale jinak je v pohodě. Zpátky k tomu fotbalu. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.